Čaute, moji milí. Na příští týden jsem si pro vás připravila takový kreativní úkol v rámci hodin slohu. 8. třída mi napíše vypravování a 9. třída mi napíše úvahu. Téma si v podstatě zvolíte sami pomocí kartiček Dixit. Do neděle 29.3. po vás chci, abyste mi na Messenger, WhatsApp, bakaláře či e-mail poslali číslo a já vám v zápětí pošlu obrázek, který se skrývá pod tím číslem. A pak se podíváte na ten daný obrázek a co vás napadne, tak mi 8. třída na to napíše vypravování a 9. třída úvahu. Například bych si vytáhla tady tu kartičku pod nějakým číslem. To, co mě napadne v rámci vypravování, by bylo: ocitla jsem se na božské párty, nebo můj nejlepší koncert v životě, u úvahy: hudba je lék na všechny starosti, nebo co pro mě hudba znamená. Těším se na vaše kreativní výtvory. Zasílejte mi příští týden. Mějte se fajn. Pa.